mahvoldum, mahvoldum. Allah'ım yarabbim. Yakınlarımız öldü. Bacamın kızı yok. Alhamdulillah, kilayemez. Alhamdulillah. Katastrofální zemětřesení magnitudy 7,8 si už v Sýrii a Turecku vyžádalo životy více než 5000 lidí. Tisíce lidí nadále zůstávají pod troskami zničených budov. V mnoha městech a obcích se celé čtvrti proměnily v trosky. Scéna připomíná záběry skázy po bombardování. Zemětřesení postihlo nejméně 10 provincií Turecka. Jde o nejhorší katastrofu, která zemi postihla za poslední desetiletí. Tato seismická událost je 30x silnější než zemětřesení ve Spitaku, které v roce 1988 zničilo celé město v Arménii.